Hold up. Zdarec všichni, v kalendáři 26. května a svůj svátek slaví Filip. Takže všem Filipům všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Na Slovensku svůj svátek slaví Dušan, takže i všem slovenským Dušanům přeji všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Kdo dnes slaví své narozeniny, tak je filmový a televizní herec Martin Zounar, anebo také americký rockový zpěvák Lenny Kravitz. Takže i jim přeji všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Sdílej toto video všem českým Filipům a slovenským Dušanům a zítra se budu těšit u dalšího. Zdarec! We'll be right back.